Takže jako první vám přečtu báseň, která je inspirovaná pohledem na Boží muka, kde jsi v Jizerských horách. O Kriste, představovala jsem si lípu, pak jsem otevřela oči a zjistila jsem, že je to kaštan. Ale vyšla mi tam tady. O Kriste, u lípy okrouhlolisté, co není teď jisté, nenajdeš na nákupním listě. Duše je moudrá, u Boha prosté. Tak jako Karel, ten pán, co říká, že potkal anděla. Když moc chceme, co pak on nadělá? Kamenný schůdek a písmo zašle, v kameni věříte. Stačí jen sestoupit z kříže, říct s Bohem v Golgotě. A tráva voní poradím deštíku, všude jsou kapky, ty doteky andělů. S paletou a štětcem celý svět rosou ozdobí. Už chybí jen duha. A láska nabývá všem známé podoby. Buď s Bohem, můj milovaný, poslouchám ptáky, ty posly nebes známé, já lásku nezradím, k tobě se obrátím a spolu pak do nebe vystoupáme. Georg Philipp Telemann a jeho fantazie pro flétnu solo číslo 10, která vznikla v letech 1732 až 1733 pro amatéry, mezi které se už teď velice ráda počítám a doufám, že mi to zůstane až do konce života, protože amatér to je milovník umění a to by nám mělo zůstat všem. Tak vám přeju, ať se vám taky líbí jakákoliv hudba nebo výtvarné umění nebo poezie. Thank you.
Následující báseň uvozuje trošku další písničku, nebo píseň starou baladu, kterou bych vám chtěla zaspívat následně, a jmenuje se Luně. Laskavý měsíci na zemi hledící, co vidíš, co slyšíš, co děje se, luno z výšek, dobrou noc přející. Ty svítíš, k sobě nás zoveš. Já spěchám a není to totéž, jako když krabici bonbonu otevřu. S ním jeden, pak druhý a třetí už nepozřu. Na tebe každou noc můžu hladit, v zahradách sedět, u okna vzývat tu chladivou zář. Chladit vášní rozpálenou tvář a prsty básně psát do vlhy, již můj dech sám vykouzlil. Na tento papír prchavý, mlžný, se píšu příběh můj a tvůj. Bude to román, v něm vládcové, kněžny, ani řádek nebude běžný. A láska, poté budou truba důři pět, jak kněžně něžný red podstil polipkem jí na počest hozenou rukavici. O, ty krásná luna, měsíci nad námi dící, buď pozdravena. Vidíš, my jsme stále stejní. Láska nás dostane na kolena. Bílá buď pod lunou, sama spíš.